Krásný dobrý den, vítáme vás u dnešního videa, mé jméno je Míša. Mé jméno je Natka. A jsme tady dneska za dobrovolnický projekt Most, který spadá pod neziskovou organizaci Adra Ostrava. Máme dneska strašně krásný sluníčkový den. Venku už je teplo, tak přišel čas obměnit šatník za jarní oblečení. Můžeme zjistit, že máme nějaké oblečení děravé a když jsou teďkom zavřené obchody, tak ho nemůžeme jak koupit nějak nové, tak bychom si to chtěli sami nějak opravit. Normálně bych přišla za svojí babičkou a zeptala se, jestli by mi nějak ukázala, jak se třeba látá nějaká díra třeba na ponožce nebo na nějaké tašce. No a protože teďkom nemůžeme, tak jsme se rozhodli, že si to zkusíme sami a vy nás přitom můžete kontrolovat a aspoň zjistíte, jak nám to jde. Budeme potřebovat nějakou věc, kterou chceme zalátat, speciální bavlnku na látání a jehlu s širokým ouškem, v ideálním případě látací hříbek, my jsme nesehnali, ale postačí jakýkoliv oblý předmět. Prvním krokem bude to, že si odstřihneme nůžkama vlastně nitky, které nám nějakým způsobem trčí z látky, kterou budeme chtít látat. Jsem rady na státnice na jaře, ale neumím navléknout bavlnku na to. Co jsem to protáhla, zapomněla jsem udělat. Já nevím, já tam mám tak 4 konce a nevím, který je který. A už, když už jsme si navlekli jehlu úspěšně všichni, tak vlastně obšijeme dokola díru, abychom vlastně spevnili ten steh. Já dělám nějaký okrasný steh, já to dělám blbě, já tady dělám okrasný steh dookola. Obšila jsem si tu díru teda jako nějak divně, ale uvidíme, jak to bude držet, no. To bude nejkrásnější díra, kterou jsem kdy na ponožce měla. Nevím, to je podobně příšerně. No podívej, já tady si třeba dělám jako nějakou krásnou. Ne, a teďka právě se vrátíš jakoby a jedeš takhle. Máš vlastně, uděláš si ten čtverec, ten už jasně, máš. Jasně, ale jako dívej, že to jako je takové. Jo, a teď prostě, a teď dívej, máš tu jehlu a píchni to hned tady vedle toho a jeď tady. A pak tak. Kolem toho, jako by víš, takhle poté, tady, rovno běžně tady s tím. Já už to vůbec nejde, já vůbec nevím, kam mám teďka určit tu jehlu. Dívej, jakoby asi, ty musíš jakoby jet rovno běžně s tou jednou čárou. No ale dívej, co to neudělalo za cimprlíka. Tak jed nejdřív na toho cimprlíka a potom ho jakoby, víš? Já jsem teďka udělala to, co jsi chtěla. Já jsem vlastně tu jehlu. Jako tam teďko jako zjít tak? Aha. Jakože... Jo, roztáhni, předej si ten míček tam víc pod tu díru. Ale já myslím, že to jde, to už nejde víc, protože tady jsou ty dny. Bavlnka je taková divná, že ona, že je tam víc těch malých vláken. Ano, ano. A teď vlastně jedno vedle druhého tak a pojedeš. Takže teď jako tady zpátky? Jo. A klidně dávaj ty stehy úplně blízoučko k sobě. Tak já mám asi hotovou první svoji látu. Ne, nemám, já co to melu, ještě druhou stranu. No, tak teda musím říct, že když to bylo na ten první vrstvu, tak to vypadalo líp. No, tak jako nevypadá to jako žádný vrchol módy teda, ale musím říct, že na to, že to dělám od 5. třídy poprvé, tak jako když roztáhnu prsty, tak jako držet to drží. Mám aspoň, jej, už se to, ne, to se netrhá, toto, no. Chce to ještě nějaké jako mírné úpravy, tady ty trčící zbytky nitě, ale takové pěkné ponožky na doma to budou. Jako, za mě to mohlo být lepší, esteticky to není úplně jako paráda, ale
funkčnost snad bude v pořádku. Tak jo, Naty, jak bys okomentovala svoji zalátanou tašku? No, tak na to, že to je moje první látání, tak bych řekla, že to vyšlo celkem v pohodě. Ale tak, drží to drží, tak snad to bude trochu funkční, no. Já doufám, že se vám moje práce taky líbila. Rozhodli jsme se vyzkoušet ještě takzvaný ztracený steh. Ten se používá právě například u kalhot, když nechceme, aby byly vidět švy od nitě. V podstatě to spočívá v tom, že děláme rovné, uvolněné stehy, které postupně zužujeme a na konci vyšívání protáhneme nit ještě jednou a potom silně potáhneme a steh by měl zmizet. A mělo by to jít úplně k sobě, ty. Ne? Aha. to nejde. No, he, už to jede. He. Vidíš, tady se to k sobě tak jako... Brutál, jako vidět to jde, ale nevědět na černá nít. Takže pro vás máme takový bonus na závěr, za to, že jste to video dokoukali až sem. Tak během natáčení jsme naznali, že látání velkých děr asi není úplně to pravé ořechové. Takže tady na těchto teplákách, na kterých jsem teda zkoušela ten ztracený steh, je ještě jedna tahle velká díra. A já ji teda zakryju takovouhle nažehlovačkou. Mám momentálně už teda pod tou dírou žehlící, krájecí prkénko, abych vlastně měla nějaký rovný povrch pod tím. Už se mi tady žhaví vedle žehlička. A já jsem teda jako takový docela střelec, já jsem si prostě koupila na žehlovačku bez toho, aniž bych si změřila tu díru. Naštěstí teda mám víc štěstí než rozumu. A sedí to, akorát teď nad tím je malá dírka, která ještě bude muset být zašita, což už teda po dnešku snad zvládnu. Jsme vytrénované s Natkou. Jsme připraveni. Máme tady ještě, nemusíme to odmotat. Já nevím, jak se to dělá, jestli se to dělá přes nějaký speciální papír, nebo jestli se to jako prostě takhle natvrdo. Já nevím. Naty dělala jsem někdy nějakou nažehlovačku. Já jednou, ale to už je jako pár let dozadu a už si nepamatuju. Já vím, že ségra se tam tak nažehlovala, ale... Ale ne, to se asi, když je to speciálně nažehlovačka, tak se to nemusí dělat přes nějaký papír. Akorát teda budu mít ty kalhoty mokré, protože to je parní žehlička. He, a dobré, vypadá to, že to drží. Jo, dobré, já jsem dobrá. No a teda na úplný závěr vám ukážeme, co jsme dneska všechno zvládli. Zalátat jakž takž platěnou tašku, nažehlit na děravé koleno nažehlovačku a zalátat ponožku. Doufáme, že se vám naše video líbilo, doufáme, že jste z nás nebyli moc na nervy z toho, jak nám to nejde. Budeme moc rádi, když se s váma budeme co nejdřív moct znovu setkat osobně v domově pro seniory. Zatím vám přejeme hodně zdravíčka, pohody duševní a mějte krásné jarní dny. Naschledanou! Naschledanou.